křík svoboda. Čtyřinu za kuže, aby je to vevek. Takže dvě celky. Dvě, i tu nohu. Ať to nemá za ne? Ano. Slované. Tak třetí kolo. Třetí kolo. 8-8 plus trestní. Třetí kolo rozhodné. Říká, že se to zaktualizuje, jo? Už, počkej. Už je to zaktualizované. 90 byl druhej. Byl jsi druhej, protože předtím no, tak jsem tam třetí, byl Ivan, protože nešel Matouš, tak si pojel Ivana. 88 a máš 90, ne? Ale já mám za váma 4 vteřiny, tak jako to není co chtít.